ty videem určitě mrkni na mikiny a suprový trička s Lujesem. Určitě mrkni na Real Geek. Máme tam fakt super hadry. Woohoo, jedem dolů. A konec randy. Ježišmarja, dneska mám volnej kvartír. Luigi Marshmallownek a dokonce ten náš novej kido, který už jsme pořád nepojmenovali. Jenom teda Junglesova máma i říká Maruna. Tak jeli teďka na takovou mini dovču. Já mám vege, tak se asi pustím telinku, ne? No jsem zvědavý, co tam dneska dávaj. Hehe, půjde. S radostí vám oznamujeme, že město Brewgaven začíná prosperovat. Žádní kriminálníci momentálně po Brewgavenu neběhají a to samozřejmě díky naší policii. Však se podívejte na tento suprovej zásah. Ne, počkej, jaký zásah? Cože, jaký kriminálník neběhá? Já jsem tady kriminálník. Počkej, to mi jako kámo chci říct, že teďka se tady neděje žádná kriminalita. Jungle, si co zase vyvádíš? Jediný kriminálník je tady momentálně samozřejmě Dungles, ale na to už se taky chystáme. Co? Na mě se chystáj? Doprčit. Každopádně se pojďte podívat na tenhle super policejní zásah. Peníze, půjda. Jo, jak já miluju tady vykrádání banek. Sakra, kde mám odvoz? Jo, policie města Brewgavenu. Tak jo, teďka pěkně ruce nad hlavu, je to jasný. Dívejte se na ně, jak se snaží. Hele, Poldo, co říkáš na můj kvér? Touhle ganou si hezky s tebou pohraju. No a pak si pohraju s těma prachama, co tady máme hezky nabalený. To jsem si přesně myslel. Centrálo, okamžitý posily a rychle. Tak jo, sakra. Tohle má být jako posila, co to má jako být? Tak jo, tohle je přepadení. Ano, prčic. Dobře, hlavně nestřílejte, sakra, se nějak dobře vyzbrojili. Tak to sakra, ono, tohle je policie. Co to sakra má znamenat? Blbá televize. Sakra. Sakra, já jsem ji jako rozbil. No tak tohle má i. Každopádně, co to má znamenat? Všichni kriminálníci jsou jako teďka v locho. To znamená jedno, musím se okamžitě nachystat a jdeme na záchranu. Adoptuju každýho kriminálníka, který je chycený tady v Brewgavenu. Tohle prostě nemůžu. Nemůžu tady přece takhle nechat všechny kriminálnose. Jdu si do svých skrytý místnosti a jdu se pořádně vyzbrojit. Tak jo. Pořádně se vyzbrojíme. Slyšel jsem, že už normálně dneska ve školce zavírají teďka, protože předpokládají, že budou trestanci. No nic, je na čase si to trošku očínout. Nejprve jdeme pro prvního kriminálníka, který byl teda u té televize. A doufám, že mě poradí, kde jsou další. Tohle je fakt šílený. Jdeme na záchranu. Nejlepší bude, když tu káru nechám někde cca tady. A jdeme očínout, co ty Poldové tady dělají. Policejní stanice. Kára, koukám, že je úplně nachystaná, dokonce mají puštěný majáky. A co to jako má být? Tak jo, první podle to vypadá, že tady maká. Nic se tady zapisuje. No a největší problém je tady, kriminálník je v lochu a máme tady tohle hlídače. No dobře. Možná je tam ještě víc podů, ale musím to rozhodně promyslet. Nejlepší to bude, když nahodím tajnou taktiku. Tak jo, vezmeme to hezky sneaky píky. Počkal jsem si na tmu, protože tohle bude velká akce. Sakra, tam je zrovna nějaký ten týpek honem. Teďka jsem to dokonce hacknul. A můžu sprintovat tady u toho sneakování. Hoši, jestli chcete vědět, jak se to dělá, tak mi napište do komentářů. Takže se teďka pěkně sneakuju v rychlosti. Když už se takhle rychle můžu sneakovat, tak bych se možná mohl vysneakovat přímo na takový jedno dobrý místečko. Hopla, semka, sem dobrý. Hop, a jsme tady, paráda. Hej kámo, jak to s tebou vypadá? A co? Hejky, co ty jsi jako kdo? Počkej, to je jako pravý Dungles. Ty vado, hele, jsi můj vzor. To je sice hezký kámo, ale na co jsem tvůj vzor, když jsi v lochu? Každopádně už jsem tady, nech to na mě. Dneska zachraňuji všechny zločince. Díky, to se určitě hodí. A to čím to vypadá všechno v pohodě, pane? To jsem rád, tak mě teďka prosím vás neotravujte. Mám tady nějakou práci, jo? Zatím hlídejte a musíme doklepnout toho Dunglese. To je poslední trestanec, ach jo. Prý poslední trestanec, to ještě uvidíme. Tak jo, co nám týpek řekne na tohle? Jo, dneska ta akce probíhala fakt skvěle. Počkej, co to je? Počkej, to vypadá jak nějaký míč. Ej, ze mě si tady nikdo strany dělat nebude. Co to má znamenat? Nějaký basket, když basket se hraje venku. Ještě kousek. No tak kde tady někdo je? Sakra, já nevím. Tak, a teď už je ukladivová smršť. Počaško.
Dobrý, tohle máme. Musím ho někam uklidit. Dobrý, tady lehni. Tohle máme a jdeme dál. Uvidíme, co řekne na tohle. Třeba pěkně tlumičem. Pom. Tak co, pánové? Co to? O sakra, jsme napadení. Kde je kdo? Mám brokovnici a jsem ozbrojenej. Já se Ripoldo, ale musím tě dorazit. Počkejte, co to? Já nevidím, nevidím, kde to jsem. Máme to vyřízený. Všichni Poldové pěkně spínkaj a já můžu jít pěkně adoptovat prvního zlodějíčka. No pojď, pojď, lupiči. Teď už to jenom poštilu a tady to. Díky, Danglesy. Co teďka? Co budem dělat? Je to jednoduchý, musíme se dostat ke mně. A tam jsou udělat takovou trošku základnu. To uděláš ty, já mezi tím půjdu adoptovat další. Tak co, kámo, jak to jde, hele? Když tak se převlíkně, ať nevypadáš takhle hrozně. A já už jsem si na to vězecky docela zvykl. Hele, chci říct, kde jsou další. Jsou to teda některý děcka, ale prý jsou to budoucí trestanci, tak je zavřeli. Ach jo, tohle fakt není možný. Hele, zkus tady z tohohle baráku udělat nějakou nedobytnou pevnost a já jdu teda zachránit další. Je to vlastně jednoduchý. Můj barák se nachází tady, no a musím se nějakým způsobem dostat semka, což je tenhle nějaký Brookhaven hrad. Nebude to zase tak těžký. Když už jedu teda do hradu, tak bych tam měl trošku tematicky, ne? Jo, kamaráde, to je přesně ono. No pořádně klusej, klusej. Jedeme totiž zachránit dalšího nějakého zlodějíčka. Tohle by měl být nějaký takový jako mladší děcko. A je někde na hradě. No jsem zvědavej. A konečně to pořádně rozhulil. OK, tady jsou nějaký šutry. A sakra, a je tam hrát. Tak tohle bude už tý. Skákej, skákej, skákej. Tak, počkej, co to má znamenat? Kdo se to považuje za útočit a náš hrát? Tak jo, jsi připraven jít do boje? Když tě porazíš, můžeš vstoupit do tohoto hradu. Já nevím, jestli to je dobrý nápad. Já jsem se tě na to neptal. Jdeme do útoku. No ty krásu, dobře. Tak hoď štěstí. Uvidíme, co řekne na můj ganu. No jo, kamaráde, co jsi myslel, ty jsi mi tady tenhle dřevec ani nedal. No nic, nebudem to zdržovat. Tak, tenhle máme vyřešený. A jdeme se podívat na samotný hrad. Musím toho trestance co nejdřív zachránit. Chudák je tady v nějakým totálně zaostalým a smradlavým hradu. Tak jo, pánové, zatím je úplně všechno v pořádku. Počkej, no to tam je. Dobrý den, pane. Ty krásu, ten je úplně vyzbrojený. Hele, zrovna jsem porazil nějakého toho tvýho rytíře, jo. Takže, radši mi odejdi pěkně z cesty. Je mi líto, ale z cesty rozhodně neodejdu. Jsem luxusně ozbrojený. Tak jo. Teďka tě vyzývám na souboj. Sakra, to jsem si přesně myslel. Tak jo, vezmem to, kámo, pěkně poctivě, jedna ve jedna. Jenom mohl bys si udělat, prosím mě, trošku prostor. Jo, chápu, jsem moc blízko. Takhle? Ještě prosím, trošičku maličko poposunout, prosím. Ale jasně, není problém. Ach jo, tak. Co, třeba takhle? Takhle už je to dobrý? Takhle to je naprosto ideální. Tak, už nepotřebuju ani meč. No, počkej, co děláš? A teď jdeme na ten souboj. Ne, to asi ne. No, přeju pěknou koupačku. V tom brnění si myslím, že se rychle utopíš. No co? Tak, tohle bychom měli. No jo, trošku jsem tady hacknul tyhle vrata, tak co si budem. Tohle bychom měli a teď už jenom. Sakra, poslední nějaký tady bojovník. Kámo? Zdravím tě, já jsem nejlepší z nejlepších. Hele, bojovník se sekirou. Tak co, jsi připravený? Ach jo, tohle snad není možný. No dobře teda, přijímám tvoji výzvu, hlavně rychle. A máme tu tady epický souboj. Tak jo, jsem připravený. Jo, já taky, dobrý, dobrý, tak jo, jdeme na to. No už teďka je po tobě, chlapče, nemá šanci. Já právě nechápu, jak bych chtěl zničit to tvoje brnění, tak já to udělám jinak. Tak jo, dobrý. Tohle si myslím, že bude pohodlnější, tak. Zavířit, čos! Tak kamaráde, nikdy nejdi na jedna ve jedna s Danglesem, vždycky totiž podvádím, čos! Ach jo, tohle není možný, já už to nechci být, to hrozný! Tak co nevíš, kámo, odsud prostě vypadl, rozstřílím ten zámek a teď už jenom otevřít, to je to! A co, ty vado, jupi, děkuju!
Nemáš záč? Čím víc kriminálníků v Brew Game jdou tím líp. Tak jo, valíme zase domů. Tak, hoši se mi rád, že se vám tady jako líbí, jo, ale potřeboval bych zachránit ještě víc kriminálníků. No, zrovna budou jedny převážet do jedné příště stížené věznice. Převážet? Možná bych je mohl zachránit někde při cestě. Tak jo, to zní jako plán. Dobře, tak ale už nám nestojí ve výhledu. Jak jsme byli ve vězení, jak ta není telka. Jo, dobře, jdeme adoptovat pořádnej randál vězňů. Tohle bude stát za to. Tak jo, pánové, teď vás pěkně odvezu do příště střežené věznice. Počkat. Co to má jako sakra znamenat? Asi si pro nás někdo neto vypadá. Počkej, co to? Silnice zavřená? Tady je rozflákaný autobus? No a tady je taky nějaká zábrana. Ale tak jak se máme teďka dostat do vězení, tak jako nějak se centka prostě dostat musíme. Vypadá to, že se pěkně chytili na mou návnadu. Tak, driftuj. Nabrat pořádnou rychlost, no a autobusáčku z vězně má. Jdu je zachránit. Co to? Tak jo, chlapi, a tohle je přepadení. Všichni nasednou. Jejda, sorry, kámo, trošku jsem to tady rozflákal. Hudem okamžitě nasedněte do dodávky a prcháme odsud. Paráda, Danglesy. Vynikající práce. Konečně zase budou trestanci pěkně tady makat. Jo, přesně tak. Teď se všichni ukryjete u mě v baráku a jsme v bezpečí. Tak už si můžete, tohle je moje království, tady se vám bude líbit. No, super, děkujeme, Danglesy. Jo, zatím musím nakoupit, protože starat se o tolik vězňů to dá docela zabrat. No nic, prostě půjdu nakoupit, až se vrátím, tak nějak vymyslím, co s těma budu dělat. Má to totiž docela dost teďka už těch trestanců, no. Tak nebojte se, ušáci, už jsem přišel nakoupit, co to sakra. Tady policie města Brew Game, no, povolili jsme úplně všechny posily, tak vidíte, okamžitě všichni s rukama nad hlavou. Jo. Chlapi, hodně štěstí. Nejlepší bude, když odsud vypadnu. Určitě dejte like na video, abych se nedostal do lochu, jak tam ti šašci.